Dobrý den, vítám vás u dalšího videa od Grow with Google. Pomáháme Česku a Slovensku růst. Tato iniciativa pomáhá malým a středním podnikům v Česku i na Slovensku s růstem jejich podnikání a zlepšení digitalizace. Moje jméno je Petr Šmíd, v Google vedu náš marketingový tým a v tomto videu se budu věnovat tématu firemní kultury. V Google jsme v polovině března ze dne na den uzavřeli kanceláře, ale současně jsme taky v Čechách uzavřeli školy a spoustu dalších míst. V tu chvíli tisíce dětí a desetitisíce učitelů začaly využívat výuku na přes internet. Google měl sice připravené své služby, ale ne české návody na to, jak je používat. A v tu chvíli se dva moji kolegové, Ingrid a Pavel, vypravili do zavřené kanceláře, aby přes víkend natočili sérii několika videí, které v základech v češtině vysvětlili, jak založit Google učebnu a začít ji používat ve výuce. Ingrid s Pavlem to neudělali proto, protože k tomu dostali pokyn, ale protože věřili, že je to správná věc. A díky nim desetitisíce učitelů, žáků a jejich rodičů, kteří stránku navštívili a videa viděli, se rychleji naučili, jak začít používat vyučování na dálku, což bylo pro mnoho z nich nové a možná neznámé téma. Tohle je jenom jeden z příkladů toho, jak si firmní kultura, tak říkajíc, namazala strategii a plánování na chleba. A ve výjimečných situacích, jako je pandemie koronaviru, jsou asi důsledky firmní kultury nejviditelnější. Ale firmní kultura má také zásadní dlouhodobý vliv v oblastech od tvorby inovací ve firmě po získávání a udržení talentovaných lidí. Tak, jak to udělali moje kolegové u nás v Google, tak i jinde, kulturu organizace tvoří lidi, který v ní působí. Dá se ale nějak kultura tvořit a tvarovat, aby to nebyla jenom náhodná kombinace různých lidí a osobností? A dá se nějak na firmní kultuře pracovat, aby to pro lidi nebyla jenom prázdná fráze a něco, čemu se budou smát u kafe? Já bych řekl, že ano a budu se dnes věnovat třem oblastem, které jsou podle mého názoru důležité. První z nich je, jakým způsobem si pojmenovat, co pro firmu kultura znamená a jakým způsobem si ji pro nás popsat. Druhou oblastí je, jakým způsobem si vybrat kolegy, kteří pomůžou vytvářet firmní kulturu, kterou chceme, případně do té naší firmní kultury dobře zapadnou. A třetí oblastí je, jakými praktickými způsoby je možné firmní kulturu, kterou si přejeme, budovat a podporovat. Tak se na to pojďme podívat. První oblastí je popsání toho, co pro nás znamená firemní kultura. Na této stránce vidíte, co o firemní kultuře v Google říkají někteří moji kolegové. Pro některé z nich je důležité, že jim dává inspiraci a motivaci pro tvoření věcí, o kterých jsou přesvědčeni, že jsou správné a důležité. Jiní zase oceňují osobní příležitosti pro rozvoj a podporu, kterou k tomu dostávají a našli bychom spoustu dalších komentářů. Když budete hledat výraz firemní kultura na internetu, tak vám zdroje z oblasti vědy, biznisu najdou tisíce a desetitisíce zdrojů a na Google najdete dokonce přes dvě miliardy odkazů na výraz firemní kultura. Je tedy jasné, že firemní kultura může mít mnoho vrstev a podob a pro každou organizaci bude jiná a její popis se bude lišit. Jakým způsobem tedy popsat firemní kulturu vaší firmy, aby byla pro každého jednoduše a dobře pochopitelná? Na tomto příkladě vidíte, jak se o takový popis pokouší Google, a to v podobě firmní hodnot. Firmní hodnoty jsou rozděleny do třech oblastí a všimněte si toho, že se zde nemluví jen o tom, jak se lidé chovají k sobě navzájem, Ačkoliv je to důležitá třetí oblast, kterou nazýváme respektujte se navzájem, ale první dvě oblasti se věnují tomu, jakým způsobem lidé v Google přistupují k řešení problémů, kterým se věnují, nebo jak přemýšlejí o uživatelích Google, což je také podstatnou součástí naší firmní kultury. Tento popis, včetně více podrobností a příkladů, je pak samozřejmě k dispozici všem zaměstnancům na našem firmním internetu. Na předchozí stránce jste viděli výsledek. Jak se ale k němu dostat a jak popsat hodnoty vaší organizace? Z mojí zkušenosti vám může pomoct odpovědět si na několik otázek. K těm nejdůležitějším podle mě patří například to, co potřebujeme, abychom jako organizace byli úspěšní. Jak chceme, aby nás vnímali ostatní zvenku, například naši partneři nebo zákazníci. A jak chceme, aby o nás mluvili lidé zevnitř, hlavně naši zaměstnanci. Důležité je najít správný způsob, jak toto všechno zaznamenat. A také, jak zapojit kolegy do tohoto procesu. Nebude totiž moc užitečné, pokud firmní hodnoty přijdou jako rozhodnutí od ředitelského stolu. Na této stránce vidíte příklad, jak jsme to udělali v mém týmu. Došli jsme nakonec k jedné stránce se sedmi body a pár příklady ke každému z nich. Na začátku byl ale kreativní proces, kde se zaznamenání těchto hodnot Nezaměřilo jenom na soupis toho, jak znějí, ale vytvořili jsme také barevné prototypy toho, jak chceme, aby náš tým působil pro ostatní. Důležité je ale, že si musíte vybrat takový způsob, abyste zůstali autentičtí a přirození. Pro někoho je vytváření barevných prototypů způsob práce i zábava zároveň, a někdo si pro tak, při takové činnosti bude ťukat na čelo, jak je dět, dětinská. Najděte si tedy způsob, který budou lidi ve vaší firmě brát vážně a nebude to pro ně jenom důvod k parodii, tak jako si moje kolegové na tomto slajdu parodují motivační obrázky z Fotobank. Už jsme si říkali, že firmní kulturu tvoří lidé, kteří s námi pracují, tedy naši kolegové. V Google jsou pro většinu lidí, kteří ve firmě pracují, ostatní kolegové, jak motivací pro to dostat sebe to nejlepší po pracovní stránce a profesně se rozvíjet, tak i hlavním důvodem pro to, proč se lidi cítí v práci dobře. Zjednodušeně řečeno, pro všechno, co podporuje důležité aspekty naší firmní kultury. Vybrat si tedy ty správné lidi, které, kteří mají dobrý předpoklad, že pomůžou tu vaší firmní kulturu, o kterou usilujete držet a rozvíjet, je zásadní. A my se tady podíváme na pár typů pro to, jak to udělat. Soulad nebo předpoklad souladu s firemní kulturou je v Google jedním z důležitých kritérií při výběru zaměstnance. Je na stejné úrovni jako například odborné znalosti a předpoklady, jako způsob, jakým člověk je schopen řešit nenadálé problémy, nebo jako jeho iniciativa a předpoklady k vedení. A tyto předpoklady posuzujeme ve všech částech výběrového procesu, mezi něž patří jak posouzení životopisu, referencí, tak i interview s kandidátem. Soulad člověka s firmní kulturou můžete v životopise posoudit například podle toho, jakým způsobem se člověk zapojuje do dobrovolnických aktivit, což může ukázat zájem o druhé lidi. Na základě referencí pak můžete zjistit, jakým způsobem se člověk chová k ostatním lidem. Podle mého názoru je ale hlavní e, interview, a proto se na něj podíváme trochu více podrobně. Jak můžete tedy posoudit kandidáta e, u interview a to, jak zapadne do vaší firemní kultury. Tady je příklad několika otázek, které vám k tomu můžou pomoci. Za prvé, ve chvíli, když máte dobře popsané vaše firmní hodnoty, můžete se přímo kandidáta zeptat na to, jaké hodnoty jsou pro něj důležité. A můžete si pak jednoduše porovnat to. Jakým způsobem jsou její nebo jeho osobní hodnoty v souladu s tím, co zastáváte jako firma. Další oblastí otázek jsou otázky na minulé situace a chování. Protože minulé chování vám dá určitou a často velmi dobrou představu o tom, jak se člověk bude chovat v budoucnu. Můžete si tedy zeptat na to, jak se kandidát zachoval v určitých situacích, které můžou být z hlediska vaší firmní kultury důležité. Například. Pokud ve vašich firemních hodnotách je iniciativa a podnikavost, můžete požádat kandidáta o popis situace, kdy přišel s projektem, který nezapadal do toho, co firma běžně dělá. Dostanete potom tím lepší obrázek, čím více se budete ptát na konkrétní chování v konkrétních situacích. Třetí oblastí otázek můžou být hypotetické otázky na situace, které mohou nastat. Otázky začínající: co kdyby? Například, pokud je respekt k ostatním zaměstnancům vaší firmě, vaší důležitou hodnotou, můžete se zeptat, jak by se kandidát zachoval v určité složité situaci, kde musí volit mezi tím, jak se zachovat ke kolegovi a například svým osobním prospěchem. Když máte shodu na tom, jak by měla vaše firmní kultura vypadat a kolegy, kteří vám ji pomohou udržovat a budovat, tak cesta nekončí, ale teprve začíná. Firmní kulturu je důležité budovat konkrétními kroky. A důležité je, aby se neomezili jenom na společné výlety, návštěvy divadel a uklízení lesů, ale naopak měly by pokrývat oblasti, které jsou pro firmu nejvíce důležité. Na následujících stránkách uvidíte pár příkladů, jak to dělá Google a třeba v nich najdete inspiraci. První oblastí je váš samotný biznis. Google a jeho mateřská firma Alphabet podporuje mnoho projektů, které z začátku mohou vypadat bláznivě, ale pokud mají podporu, často vedou k zásadním inovacím v oblastech, které dlouho fungovaly v zajetých technologiích, jako jsou například telekomunikace. Projekt Lun, který vidíte tady na obrázku, a který přináší připojení k internetu prostřednictvím balónů do oblastí, které jsou nevhodné pro jiné typy technologií, také vznikl jako původně šílený nápad několika nadšenců. Google tímto způsobem podporuje kulturu podnikavosti, tvořivosti a ochoty riskovat, která je pro nás zásadní pro úspěch v rychle se rozvíjejícím odvětví moderních technologií. Další oblastí, která je pro tvorbu firmní kultury zásadní, je vaše pracovní prostředí. Google je svým pracovním prostředím poměrně známý. Ale kromě toho, že zaměstnanci mají velkou podporu a mnoho benefitů, je prostředí v Google také velmi neformální, tak jak to vidíte na těchto fotografiích. Jíte v dodávkách a ne v luxusních restauracích, jezdíte na kole a ne limuzínou na našem kampusu. A to vše podporuje atmosféru neformálnosti a toho, že i když pracujete na důležitých a vážných věcech, tak nemusíte nutně nosit oblek a kravatu a tvářit se příliš vážně. Jednou z důležitých oblastí, která podporuje firmní kulturu, je komunikace o vaší firmě. Na tomto obrázku vidíte fotku z každotýdenní celofíremní schůzky, která se nazývá TGIF, neboli díky bohu, že už je pátek, kdy kolega přestrojený za Medvěda pokládá otázky našim zakladatelům. Uh, tyto a jiné způsoby komunikace, která je také velice neformální, podporují kulturu, sdílení informací bez zbytečných mezikroků mezi nejvyšším vedením a zbytkem firmy a také to, že se lidé v Google nebojí zeptat na otázky, ať už jsou jakkoliv složité. Jednou z důležitých oblastí, která je základním prvkem naší firmní kultury, je podpora iniciativ, ať už jednotlivců nebo komunit v rámci firmy, které nutně nemusí souviset s naším uh, přímým biznesem. Mnoho kolegů v Google je zapojených do projektů a komunit, které sice nemají přímou souvislost s naší prací, ale jsou důležitou součástí našich životů a ukazují různorodost lidí, které ve firmě máme. Na těchto fotkách vidíte skupiny podporující například ženy v biznisu, seniory ve využívání internetu, sexuální menšiny v podpoře jejich práv a další. Tím, že firma lidem umožňuje na tyto činnosti věnovat jejich pracovní čas a také jim často přímo finančně přispívá, například na chod neziskových organizací, podporuje naše hodnoty různorodosti a diverzity a dává všem lidem, bez ohledu na to, ze které skupiny pocházejí, šanci, aby ve firmě byli úspěšní a spokojení. Kromě toho, že je důležité firemní kulturu rozvíjet a podporovat praktickými kroky, o kterých jsem teď mluvil, je také zásadní držet tak trochu ruku na tepu firemní kultury. Našli bychom více praktických kroků, které můžete dělat. Co bych ale rád řekl na závěr, je, že tvorba firemní kultury nemůže být jednosměrná kolej. Je důležité taky pravidelně získávat zpětnou vazbu od vašich kolegů jak z vedení, tak od všech zaměstnanců. Například takovým způsobem, jak to dělá Google, což je prostřednictvím každoroční ankety mezi zaměstnanci zvané Google Geist, kde mají otázky na téma firemní kultury svoje pravidelné místo. Můžete to dělat ale jiným, neformálnějším způsobem, tak, jak to bude pro vás přirozené. To je od nás dneska vše. Doufám, že jste si toto video užili a že jste získali inspiraci, jakým způsobem můžete svoji firemní kulturu popsat jak si vybrat ty správné kolegy a jak dělat praktické kroky, které vám pomohou kulturu ve vaší firmě budovat. Věřím, že nejen dnešní, ale i ostatní videa vám pomůžou, aby váš biznis rostl i nadále a více užitečných zdrojů a informací můžete najít na stránkách www.growwithgoogle.cz lomeno pro firmy nebo www.growwithgoogle.sk lomeno pro Díky za pozornost.